Tak čo, to je tady Michal, vítám vás u 62. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle si půjdeme tamhle do sami generé, do Megatajgy vytěžit dřevo. Jinak poměrně dost jsem hrál za kamerou, možná pustím tu F1 a jak vidíte, jak jsem to dělal druhý patro Iron Golem Farmy. Já jsem dával screeny na Facebooky, tam screen vyjší mám ustavenou i rozhledaj jdou na to moje údolí. Jak to vypadá ze zhora, jinak máme, jak vidíte, ten shooter, tak to je jenom orientační bod, od kterého je to 64 bloků nahoru, ta Iron Golem, to druhý patro. Čili jinak dneska máme 14. února, půl 6. večer. A teď, já tam teďka rolnu screen, jak to vypadá tady to moje nádherný údolíčko, jak už se tady pěkně rozvíjí ze zhora. Čili za chvilku jsem tady. Tak jo, teďka jsem vám tam dal screen, jak to teda vypadá. Ten samý screen jsem dal na Facebook, čili pokud si chcete podívat, tak se podívejte i na Facebook. Odkaz za sebe v popisku videa. A já si tam skočím teďka pro věci. Jak je to rozhodně zná, že tam mám to druhý patro, je to teďka tam dvakrát tolik golemu. Tím pádem. Čili já si skočím ještě pro perly, těch budu potřebovat hodně. Já zase budu muset do farmy pro perly. Já si klidně zatím vezmu takhle. A jdu tá těžit. Půjdeme tá těžit ty vysoký stromy. Už jsme dlouho nebyli a vejce jsou dole, čili já se ještě vrknu dolů. Ráda, 10 vajec. Jaj, těch tady už je. Tak schválně, kolik se jich spavne teďka. Ani jedno. Ty už tam jsou zase. A to jedno, musím ho dobovat Stěpán, ale nespavne to taky, ani ten bude vůbec. Čili... Jako mám se, jestli bylo občas malinko lagy, to tím, že teďka mám tady zapnutý Skype a Zakir mě posílá druhý díl Skyblocku. Nejvíka posílá svůj pohled, čili já potom ještě dneska zvečer zrenderuji. Budu to mít poslaný za... Za hodinu a půl to tady mám, takže to je v pohodě. Čili... Jak to mluvám, asi poznáte, že nemám takový dobrý hlas, nemůžu teďka asi poslední dva nebo tři dny pořádně mluvit, čili se za to taky omlouvám, že mám takový divný hlas. Tady si toho někdo všimnul. Čili který strom si vezmu? Který strom si zkrátím a bude noc? Třeba tenhle ten můžu hnedka. Sekirku. Jak v nejbližším dělu už budu muset udělat enchant děl, že jak už začíná zase tady třeba meč odcházet. Tohle to už má hodně na kahánku. Čili zase v nejbližším díle uděláme zase nějaký enchant díl. Řekl jsem, že to budu dělat třeba každý 10 dílů, ale zatím byl to jenom jeden. Což je teda trošku ostuda, ale třeba v příštím díle ho klidně dáme. Dáme takový odpočinkový a dáme enchant. Tak, sbíráme dřevo. Schválně, kolik ho z ní spadlo. 56? Paráda. Který půjde dál? Semínko už spadlo? No to spadá pomalu. Ale jistě. A tamhle co ten půjde teďka. No, teďka byl tam malý kolák, jak jste viděli, jak ta perla zmizela. Tyjo. Tak, tady to skácíme a jdeme tam. Tak tady ten díl nebyl asi zase tak dlouhý, protože říkám, já nemůžu ani moc mluvit, čili to dneska nemají tak upovídaný, ale on prostě... Nejhorší nemoc youtubera je, že přijde ohlas. Ani je tak křivka, ani je tak teplota, to se vždycky dá, jistě, že se člověk přemůže a něco natočí, ale prostě přijít ohlas, tak to je konec. Tak, no prostě už máme stack. Skoro dva.
Já se skočím mrknout, že tady jsou nějaký semínka, že jsem to už tak vysadil zpátky. Dvě. Pořád jenom dvě. A já s tím pohraju za kamerou, s tím vysazováním. Skočím se teďka domů vyspat. Jak já jsem to stavěl, podíval jsem se dolů na to své tady údolí hezky. Ty, já jsem se na to musel koukat, si furt musím ten screen občas pouštět, to je fakt nádherný. Jak tady všechno sedí prostě, jak tam všechno v takovým jednotným designu. Ty, já jsem... Ta nádhera, to má, jsem se na to podíval, tamhle ze zhora jsem dolů. Přece jenom to taky není zase tak nízko, ta farma. Takže 70 bloků to je. Bylo tam tak všechno nádherně vidět. Jo, bylo to nádherné. No však jste to taky jistě už viděli ten screen. Takže to můžete posoudit sami. Tak já se vyspím a půjdu pokračovat v té těžbě. Tak. Čili... Teď si skočíme. Tak jo, a za chvilku to snad bude jakž dobrý. Ale pavouček se mi zatím spavnul, tak já ho jdu zničit. Jo, tři pavouci. Je. Tam je něco ještě on získal, ale tam... Ten brzo umře. Ten je teďka zoufalý, protože umírá a brzo umře. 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 No, no, neměl by vejít na povrch. Měl zůstat někde dole ukrytý ve svý díře. Vůbec se neměl objevovat. Paráda to bude tady to. Jo, tady leví to je strom. Vážný. Jo, tady už jsem na okraji, jasně. Či já to teďka vezmu malinko do hloubky. Jak občas si za kamerou hraju, že se vezmu bone meal, zappingy a prostě tady ty vysoký stroje vysazuju. Proč se mi to baví to vysazovat a koukat, co z toho vznikne vždycky. Já tady jsem skácel strom, či já jsem mrknu po semínka, kde se. No zase zatím nic nespadlo. Hudba nám začíná hrát, že to bude pohoda, že tam budu se všechno nám okecávat. Třetí. Aspoň jeden, ať dneska zasadíme ještě. To zase není úplně tak rozbrýfovaný, ale mám tolik práce za kamerou. Za hudbu jsem rád, protože aspoň nebudu muset já to komentovat. A budete si moc užít hudbu. Jsme o tom uvažovali, že to neudělám jenom jako doprovodný video s hudbou. Já hudbu do pozadí, protože já pak nemůžu moc mluvit, že se to neodstraním hlas a nebudu mít jenom hudbu. Tak, teďka skácíme třeba tenhle ten hnedka vedle. Pojď. Ty perly, to je dobrá věc. Marně. Tak jo. Paráda. Jo, hudba už přestala hrát, co oni chce. Asi budu muset mluvit. A už je natáčení chybělo. Protože jenom víš, že hodíka je rňáky, tak proč si něco na ně natočit? Ach, paráda. Asi potom nechám ty saplingy. Třeba teďka tenhle se může jít dolů. Je to buglo. Vidět asi. Nemám tady těch stromů, tak já to točím moc tak daleko od domu. Co to je? Tam zastavilová potvora. Však to již tak zabiju, až si nedespawne mezi tím. Jako tady se mi nebude potruhat po mojí megatajze, to je moje megatajze.
Pojď opady. Tak, tady si sebe u semínka. Tady ještě nějaký. Svině. Tři. Výborně. Co teď? Tenhle nějaký malý. Nezdá se vám. Je nějaký malý. Oproti třeba, no, tohle. Už tohle stejný vejšce, tak je nějaký malý. A co já to skácím, já ho potom obnovím. Potom si pohraju na kameru a budu sázet stromy. Dělám to furt, v podstatě už je tamhle skoro od začátku. Je tady prostě si občas, když se mi nechce natáčet, jestli prostě vezmu sapingy, já jsem stál za ty velký stromy. Tak to udělám teďka, až dotočím. Prostě sem půjdu a kde bude volný místo, tam budu vysazovat ty stromy velký. Pojďte třeba tady ty všechny, to vím, že jsou vysázený všechny tyhle. Kolik to třeba mám? Celkem dost už. A můj zombík. Nejvýhoda, že tady to dřevo zužitku, protože to je můj hlavní stavební materiál a mě to ty břízy jako tohle to dřevo. Čili i to se hodí. A jak to tady vygenerovali vedle sebe? Čili dobře vody, dobře stromy. Tady jsem kde? Tady ještě mega taiga? Jo, mega taiga, čili ten si tady vygeneroval. Tak zkusím nějaký velký třeba tenhle ten úplně. Ok, ať toho dřeva mám hodně teďka. A, to bolelo. Pojď a já ho skácím na horstem. Už jsem hodil dvě. Škrst. Spadni ty špíny. Ne, to jsem přehodil. Nepřehodil. Kde jsem? Myslím, že je ten malý hejzík. Máme. Dobře. A je tam do XPčko a to taky nechá. Když jsem, jak jsem se sem dlouho dostával nahoru, taky byla bych mohl skočit dolů. Takže to XPčko na chvilku zůstane. A Enderman. Enderman tam byl. A krade bloky. Tak jo, to tady dotěžím a bude to snad. Dobrý. Vidíš to. Všechno to chci, všechno to hodně obejme. A já ho využiju na stavební. Ve stavebnictví. A já zbejme je to stavět. Což může přijít hodně brzo. Plánuji jeden velký projekt. To je přehrada. Paráda, máme XPčko. No, jsme tady. To hodně dřeva mi spadlo mimo. Ještě někde něco? Časy ne? No, máme hodně dřeva už. Natočím no zase skoro 20 minut, čili to je možná nejvyšší čas to zase pomaličku skončí. Skácím ještě tenhle ten. Pojď. Přece jenom to dřevo se hodí. Mě. Hodně dlouho mě tady
a máte mě tady prostě, že vždycky řeknu, že to je malý, on to je přitom velký strop. A jíka půjdou dolů ještě tyhle ty dva. Je to jeden. Druhý. Jedině tady taky máte. Čili půjdou dolů taky semínko. Šup se vedl, nebukuj zase. Jako ty. Tak jo. No, jde to. Tak, op. Třeba se vrátit zpátky. A že se potom, čili máme dost dřeva už zase. Takže já se vrátím nahoru, ukončíme to. No tady ten díl nebude fakt nějak dlouhý. Doufám, že aspoň nějakou hranici to má. Aspoň třeba těch 25 minut. A... no to zase nemusí být všechno 3/4 hodinový. A nech perel jsem si dal tak zbytečně moc. Rozsvítila se, vajíčka dopadly. No spíš vajíčko dopadlo. Kaž se, spadne, vypadne z toho kuře. Hop, ne, vypadne. Právě mi přijde to tady v té, tom okolí, já už je tam jsem přestal ty vajíčka, a tady v okolí té parny to začíná už celá seriózně ta relagovat. Tak, že já si teďka vyhopsám nahoru. Ve schodech hezky, až úplně nahoru musím, je tam i naše rozlučkový patro. No my jsme tu. Tak já to tam pro dnešek ukončím, doufám, že se vám video líbilo, omlouvám se, jestli to bylo třeba trošku kratší, ale fakt, jak jste jistě poznali, tak už vážně nemůžu moc mluvit a já se s vámi tam pro dnešek koučím, děkuji vám za shlídnutí, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit a pokud chcete být informování o dalších novinkách nebo nějakých zajímavostech, tak se nezapomeňte podívat na můj Facebook na adrese www.facebook.com/gorovavidea a tohle už bude pro dnešní díl opravdu všechno, já se s váma loučím a zase někdy ahoj. Kdo já jsem ještě moment zpátky, hnedka asi 5 minut potom, co jsem to vypnul do nahrávání a ukončil Minecraft, tak jsem si uvědomil, že vás ještě nesmím ochudit o to, abych vám ukázal, kolik mě z toho zatáhá padne, čili když vidíte, jak jsem to zrovna zase zapnul, když mi to tam ještě načítal vzadu a já vám teďka skočím ukázat, kolik z toho dál budu mít třeba, kolik jsem dneska za tu chvilku natěžil. Abyste viděli, jak je tam Mega Taiga úplně výhodný biom teda. Už mě nemůžu fakt moc mluvit, čili já ještě rychlosti teďka teda skočím do skladu. Ukážu vám, kolik z toho spadne. Sázet půjdu třeba zítra. Čili Taiga dřevo, či mám tady tolik pár, bože, přesně, čili jdeme opracovat, takže hop, hop, no já nevím, stačí místo inventáře, tak, no nevím, to nevím, stačí místo inventáře, tak, tak udělal jsem si screen, ten jsem pravděpodobně zase dal na Facebook, a já to budu uklidit to dřevo. Čili tady to uklidíme. No a už dokonce i tady pomočili. Tohle už nebudu muset hodně dlouho těžit. Tak, upracujeme tady ten zbytek, co mi předtím nevyšel. No, hodně dlouho nebudu muset už těžit tady do smrkový dřevo. To se hodně dlouho nastalo, protože smrk je plno. Překonal už i břízy. Zapnu mě ještě odnesu a... tak jo. Takhle. Tak jo, já už to teďka opravdu vážně ukončím. Děkuji vám ještě jednou za shlídnutí a zase někdy ahoj.